Tak já vás vítám na dnešních bohoslužbách 14. neděle po Trojici a zdravím apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho i od Pána našeho Ježíše Krista. Amen. A zpívejme první píseň ze zpěvníku 640. A nebo taky ze Svítá 45. Za toto krásné ráno, díky, za každý nový den, o Pane, díky, za to, co už je za mnou, jako těžký sen. Díky za všechny věrné druhy, díky, o Pane, za tvůj lid. Díky, že všechny křivdy dluhy mohu odpustit. Díky za moje pracoviště, díky za každý drobný zdar. Díky za všechno krásné čisté, dík za hudby dar. Díky za to, co zarmoutilo, díky za to, co potěší. Díky, že vedeš mne má sílo cestou nejlepší. Díky, že smím tvé slovo chválit, díky, že ducha dáš mi tež. Díky, že na blízku i dali lidi miluješ. Díky, že si všem přines spásu, díky, toho se přidržím. Díky, že věřím tvému hlasu, že ti patřit smím. Díky, že věřím tvému hlasu, že ti patří smím. A skloňme se společně k modlitbě. Děkujeme ti, drahý Pane Bože, že jsi naším pastýřem, že nemáme nedostatek, že nám dopřáváš odpočívat na travnatých nivách, že nás vodíš na klidná místa u vod, naživu nás udržuješ pro své jméno. Děkujeme ti, že i když půjdeme údolí šeré smrti, nemusíme se bát, protože ty jsi s námi. Děkujeme ti za to, že nám prostíráš stůl před všemi našimi nepřáteli. Děkujeme ti, že tvoje dobrota a milosrdenství nás provází po všechny dny našeho života, že můžeme přebývat ve tvém domě. Amen. Amen. No a na tomto místě my máme pozdrav pokoje, takže se můžeme tak tady všichni přivítat s tím pokojem Božím, který Pán Ježíš nám rozdílí a říká, abychom si přáli pokoj svým blížním. Pokoj tobě. Pokoj tobě. Pokoj tobě. Pokoj tobě. Pokoj tobě. A mě promiň. To zvládneme potom. No a už modlitby jsme slyšeli tak o tom spoléhání se na Pána Boha a tak podobně vyznívá i ta následující píseň ze zpěvníku číslo 732.
Do tvých starostí, smutku, úzkostí, přišel ten, kdo má tě rád a zbýt tě vyprostí. Králu, král, pánu, pán jest nám bez rozdílu všechněm zvěstován. Do tvých starostí, smutku, úzkostí, přišel ten, kdo má tě rád a zbýt tě vyprostí. Králu, král, pánu, pán jest nám bez rozdílu všechněm zvěstován. Dnešní první čtení je nám z proroka Izajáše 6. kapitoly. Odpověděl, jdi a řekni tomuto lidu, poslouchejte a poslouchejte, nic nepochopíte. Dívejte se a dívejte, nic nepoznáte. Srdce toho lidu obal tukem, zacpi mu uši, zaleb mu oči, aby očima neviděl, ušima neslyšel, srdcem nepochopil, neobrátil se a nebyl uzdraven. Tolik je slov proroctví ze Starého zákona a zpívejme ze zpěvníku píseň 302. Biblické čtení je nám z Matoušova evangelia 13. kapitoly a je nadepsáno důvod řeči v podobenstvích. Učedníci k Ježíšovi přistoupili a řekli, proč k ním mluvíš v podobenstvích? On jim odpověděl, protože vám je dáno znáti tajemství království nebeského, jim však není dáno. Kdo má, tomu bude dáno
a bude mít ještě víc. Ale kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. Proto k ním mluvím v podobenstvích, že hledíce nevidí a slyšíce neslyší ani nechápou. A plní se na nich proroctví Izajášovo. Budete stále poslouchat a nepochopíte, ustavičně budete hledět a neuvidíte. Neboť obrostlo tukem srdce tohoto lidu, ušima nedoslýchají a oči zavřeli, takže neuvidí očima a ušima neuslyší, srdcem nepochopí a neobrátí se a já je neuzdravím. Blažené vaše oči, že vidí, i vaše uši, že slyší. Amen, pravím vám, že mnozí proroci a spravedliví toužili vidět, na co vy hledíte, ale neviděli, a slyšet, co vy slyšíte, ale neslyšeli. A následuje píseň 318. Slovo k dnešnímu kázání je nám z Markova evangelia 4. kapitoly, nadepsané nám podobenství o zasetém semenu. Dále řekl, s Božím královstvím je to tak, jako když člověk zaseje semeno do země, ať spí či bdí, v noci i ve dne, semeno vzchází a roste, on ani neví jak. Země sama od sebe plodí nejprve stéblo, potom klas a nakonec zralé obilí v klasu. A když úroda dozraje, hospodář hned pošle srp, protože nastala žeň. Tolik slova písma. Sestry a bratři, nevím, jestli jste někdy měli v ruce takovou malou knížečku, která se jmenuje Harmonie evangelií nebo Synopse evangelií. Je to takové porovnání toho, jak se v evangeliích, zejména těch třech, Matouš, Marek, Lukáš, vlastně potkávají a doplňují ty biblické příběhy a že někdy následují po sobě trošičku jinak, než třeba jsme zvyklí a teď nás tam jako něco překvapí. No a to byl i případ tady vlastně toho druhého čtení se Matoušova evangelia, kdy tam vlastně Ježíš kázal, vyprávěl podobenství a až poté se jakoby zastavil, nechal se vyrušit, naslouchal svým učedníkům, na co se ho ptali a vysvětluje, jak nám to říká i ekumenický překlad, důvod řeči v podobenstvích.
Lidem obrostlo srdce tukem, říká. Srdce je v biblickém myšlení i centrem rozumu, tak v nějakém moderním překladu bychom možná řekli, lidé mají zatemněnou mysl. A my si to třeba někdy i myslíme, když mluvíme s lidmi ve svém okolí a teď nám se zdá, že tak jako musím mít zavřené smysly před tím přece krásným a vzácným, co my sami poznáváme s Pánem Ježíšem. Ale ať je to pravda nebo ne, tak máme s nimi jednat s láskou. No a tak se podívejme na ten příklad Pána Ježíše, jak to vlastně začíná. Cituje proroka Izajáše, kterého vlastně máme v tom prvním čtení, tak používá ten obraz o lidech, kteří nemají pohled víry. To není žádná urážka, jistě tak popisuje i naši zkušenost. A pak se tak k tomu může připojovat to podobenství o zasetém semenu. To zase ukazuje, že když mluví o Božím království, tak to roste ve dne v noci, tedy i bez našeho přičinění. Dozraje úroda a hospodář zde má zájem o ty výsledky, řekli bychom práce, ale vlastně té Boží milosti a té činnosti, která vlastně probíhá i v noci, i ve dne, ani neví jak, říká Pán Ježíš. A co nás může ale překvapit v tom podobenství, on ani sám ten hospodář nepřijde na své pole, jak bychom čekali. Třeba bychom si to vyložili tak, že přijde Pán Ježíš pro svou církev a podobně. Ale čteme, že hospodář pošle srp. A tu se ptejme, co je tím Božím nástrojem. U profesora Pokorného jsem našel výklad, že jde o obraz proroka Joele, Joel 4.13, kde se vztahuje k Božímu soudu. Jehož předpokladem, aby vlastně mohlo být posouzeno celé to Boží stvoření, je právě to shromáždění Boží úrody. A my tu tedy slyšíme o Boží vládě a o Božím správcovství a o Božím pěstování, takže je to Boží dílo a ten správce sám je odpovědný potom tomu hospodáři. Co z toho tedy platí pro nás a pro život víry? Profesor Pokorný si všímá, že to podobenství o tom zasetém semenu má jenom evangelista Marek. A říká v komentáři, že pro církev to pak přestalo být aktuální a dodává, dnes se ale k tomuto podobenství vracíme. Jakoby v historii církve možná byly některé věci už jakoby samozřejmé. My bychom to možná jako řekli tak, že všichni chodili do kostela nebo do náboženství a prostě nikdo o tom jaksi nepochyboval. A teď ale, že je doba, kdy vlastně ty otázky si klademe znovu. A kdy si říkáme tak, jako co to znamená, nebo v těch podobenstvích, která mluví nějakým způsobem, nějakým jazykem, tak nás třeba docent Mrázek říká, tak si vždycky představte takové jako divadlo, nebo kdyby to bylo představení v televizi, tak která já jsem ta postava, tam, kam patřím a jak vlastně takto, kam, kde se vidím, co bych hrál tu roli, tak vlastně jak se vidím já před Pánem Bohem. A takže tam, kde se najdeme v tom podobenství a v tom Božím příběhu, tak když má být pro nás nějak aktuální, tak možná má v nás probudit důvěru, a tedy přímo víru v Boží dílo, aby vlastně nám odpovědělo na naše otázky a někdy třeba i naše pochybnosti.
A na druhou stranu, zde jsme někdy povoláni právě jako ti správci. A teďka tady ta věta může mít dva důrazy. Buď si řekneme, že my jsme povoláni za správce a někdy se tak říká, že Pán Bůh nemá jiné ruce než naše a že jsme tedy povoláni k těm skutkům víry. Nebo v jiné situaci to můžeme číst tak, že jsme jen správci a tedy ne sami jako mesiášové a pánové, lomeno paní světa, sami o sobě. A tak vždycky můžeme si říct, když třeba máme, já nevím, tu dobrou sedbu nebo jiné ty verše na každý den, tak si vždycky můžeme my položit takovou otázku, kde já sama o sobě stojím v tom božím příběhu. A konkrétně tady, když jsme četli o tom zasetém semenu a vlastně dost věcí tam probíhá potom bez toho lidského přičinění, tak dnes si můžeme odnést také to, soustředit se, co my můžeme sklízet z boží milosti. A za to se také můžeme modlit, abychom měli proto otevřené své smysly. Amen. Amen. A modleme se za to, abychom našli takto tu správnou cestu k těm božím darům. Pane Bože, prosíme tebe, abychom nezapomínali na tebe jako na toho dárce, pastýře a hospodáře. A prosíme tě, buď s námi, když my nejprve někdy hledáme to své místo, a prosíme tě, abychom měli otevřený zrak pro ta tvá znamení, která ty nám dáváš na cestě, i tam, kde nám se to třeba nezdá, nebo kde tebe nehledáme jako prvního, tak prosíme tebe, aby ty jsi nás používal na těch našich cestách. O to tebe pokorně prosíme. Amen. Amen. A nyní už následují ohlášky. Já bych vám v prvé řadě všem chtěl poděkovat, že jste přišli a že jste tady tak se podíleli na i jako přípravě té bohoslužby, a tak příští týden snad už to bude všechno probíhat lépe. Tak vám děkuju a taky ten program v příštím týdnu asi nějakým způsobem upravíme. Ale ještě tady máme nějaké další potom oznámení nebo další informace do dalšího týdne. To bych možná poprosil sestru kurátorku. Ještě teda vím, že sbírka by měla být asi zborová. No, tak taky všechno neví pan farář. Moc mi nějaký zvláštní dám, snad jenom to, že jsem mluvila s tím panem mistrem pokrylovským, že to dá do toho svýho hlavního pracovního a bude se snažit, aby to bylo prostě letos a v nějaký dobrý době a počítá s tím, že mu na to stačí jeden den. Jo. On si to prokázal, takže on snad to ví. Já jsem říkala, že nám stačí pár dní nebo jenom včas předtím trochu říct, s tím to vydáváme a doma a že žádný problém v tom jiný není. A na to on řekl, nebojte se, já bych se naprosto bez klíče.
Já lezu po nahoře. Jo. Asi tady jak jste. Dobře. Tam se nahoře dívat, mm-hmm. Někdy ježíku by se tam dostal. Ale to jsem ho vysílal, že to mi nebude hrozit, že určitě by mě přítomný. Mm-hmm. No, tak to je asi to nejdůležitější, co jsem se dověděla. No, ty biblické hodiny, já si myslím, že to necháme, až byste vy se vrátili. Mm-hmm. Jo, jo. Já se přiznám, že jsem s Bartynikyšem ještě ani nemluvil telefonem, takže prostě asi si zavoláme v tom dalším týdnu potom. A je moc hezky a tak, aby jsme někoho připravili. O zahrádku. Jo. Děkujeme, že jste no to... To Kačenka, já jsem jenom vyslovoval estetické názory. Vás opatrovalo, že se vám stvojilo to, co se stalo, když to řekl jednou větou. A že tady ty bratři byly. Že? Tak, no. U nás doma by se řeklo, že někdy přichází zkoušky a že se z nich má člověk nějak poučit. No. Takže za všechno vám děkuju i za... A ještě tady máme teda jednu výjimečnou příležitost, a to jsou narozeniny naší sestry, Aničky sestry, kurátorky. A tak my samozřejmě taky vám vyprošujeme Boží požehnání a taky pro vás tak potom něco máme. Aby jsme byli na světle tady, že? No hlavně tam je takový tmavý autobus. Takže vám děkuju a jsme zváni k přímluvným modlitbám, ke kterým nás dneska provází i žalmová slova, která potom budou taky i naším slovem pro poslání. Pane Bože, tobě děkujeme za tvé provázení uplynulý týden a za všechno, co přijímáme jako tvé dary. Prosíme tě, abychom byli posíleni tam, kde se necítíme na nějaké úkoly, a také prosíme, abychom byli zastaveni tam, kde potřebujeme připomenout, že my jsme správci a abychom tak poznali ty své dobré a důležité úkoly. A prosíme o to tebe nejenom za sebe, ale také i za své blízké, za své rodiny, kterým tvé slovo a tvou zvěst můžeme zvěstovat, vyřizovat tak, jak to umíme podle tvého ducha. A prosíme tě za tvou církev po celém světě, kdekoliv se dnes schází, kdekoliv bojuje s nějakými obtížemi, a tak prosíme, žehnej všemu dobrému dílu, které se koná takto ve tvém jménu. O to tebe pokorně prosíme a tobě předkládáme i své další modlitby, tiché nebo hlasité, v tuto chvíli. Děkujeme ti za dnešní den, za nedělní ráno, které smíme strávit ve tvém domě. Děkujeme ti za naše přátelské obecenství, které můžeme mít stranilosti. A děkujeme ti také za ty občasné potíže nebo nemoci nebo starosti, kterými procházíme. Protože to je proto, abychom si uvědomovali, že na něco stačíme sami, ale někdy potřebujeme tvoji pomoc a děkujeme ti za to, že nám dáváš. A s takovou důvěrou chceme jít zase do dalšího týdne. Děkujeme ti za vše, co jsme do dnešního dne od tebe vzali jako dar a někdy do konce. Děkuji. Děkuji. Děkuji.
A modlitbu Páně dneska můžeme zpívat ze zpěvníku číslo 385. Slovo poslání je nám ze žalmu 27. Jedno od tebe, drahý Bože, žádáme a potom toužíme, abychom směli přebývat ve tvém domě po všechny dny svého života, abychom požívali tvojí něhy a patřili na tvůj chrám. A ať nás všechny provází a ochraňuje Boží požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je milosti v tobě. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě svým pokojem nyní i na věky. Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade všechno milosrdný Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Jdeme ve jménu Páně a zpívejme poslední píseň ze zpěvníku Svítá číslo 275. A dokážem se smát,
ať umí znovu začít ten, koho zastihá. Pane náš, prosíme dej, ať smutek není králem a bolest princeznou. Souce, ať má správný jas, to je pravou radost, ať smutní náleznou. Prosíme tě, vyslyš nás, ať postavíme chrámy z tvé lásky v srdcích svých. Buď celý dnešek s námi, ať přemůžeme žít. Pane náš, prosíme dej, ať smutek není králem a bolest princeznou. Slunce, ať má správný jas, tobě pravou radost, ať smutní náleznou. Prosíme tě, vyslyš nás, ať nejdem spát s otázkou, co ty nám zítra dáš. Ať všechno přijmem s láskou, jak ty nás přijímáš. Pane náš, prosíme dej, ať smutek není králem a bolest princeznou. Slunce, ať má správný jas, tobě pravou radost, ať smutní náleznou. Prosíme tě, vyslyš nás. Jdeme ve jménu Páně, ale můžeme zůstat sedět. Ve dřívějším spěníku to bylo nadepsané a to skutečně je husický občenáš a jako církev český československé, tak oni to mají jako... Na zemi, chleb náš
naše viny, jako už i my odpouštíme našim vinníkům. I neuvoď nás pokušení, Thank you.